Blonďatá Betty je takový smutný příběh o smutný dívce. No tak pojďme na to. Máma tobě radila, jako by si doma pořád vadila. Pak přišla chvíle, co neladila, když na tebe vlítla a ty si hladila. Tak si chtěla s tátou za ruku se vzít, jenže on si našel jinou a popustil věda. Potom jenom máma dlouho bulila a v altánu na zahradě pořád hulila. Její schýza nějak vadila a pak by jsme tou mámu radši zabila a určitě strejda rodinu vám dal. Ale zase jiný problém, nejen s mámou spala, protože vás měl doopravdy rád. Nezbylo ti nic jinýho, než mu taky dát a jelikož ti máma pomoc nedala, tak si od nich v noci tomu mazala. Bylo je. Chytla si se týpka, co byl záchrana a hned zůstala si u něj do rána. Ale pro lidi fakt byla další rána. To když zjistili, že starší je než máma, jenže jeho prachy hezky zvonily, tak si v jeho posteli zůstala na chvíli. Holku si udělala celkem dlouhý léta, pak si ale zjistila, že je s láskou věta. A jelikož týpek začal hustě prudit, tak ta vaše domácnost začala tě nudit. Jednoho dne chlapec skončil neveselé, když ho jednou ráno kopla do prdele. Oh yeah! Nedaleko seš za mateřskou školkou, ale to ti nevadí dávat si to s holkou. Jenže tahle holka není doma sama, tak ten její týpek dává si to s váma. Tak si rychle rozjela postelový hrádky a zas tě píchá kluk tvý kamarádky. Už si myslela, že vyhraješ zlatou, jenže on si půjčuje od papíka auto. Proto novýho si rychle hledáš, udělej ten pokus, že každému nedáš. Oh yeah. Nevšak každý boj je takovej debil, aby každý měsíc ti zaplatil mobil. Zbývá ti teď holka na 2 SMSky, nebo za ní můžeš vystartovat myšky. Jelikož tvý lásky mnoho žádu zbývá, berem všichni po tobě antidepresiva. Ale pozor kočičko, za všechno se platí.